Takže vážení přátelé, dovolte, abych vám ukázal hořák Zejda 3. Je to nejmenší z rodiny hořáků, který fungují na všechny druhy použitých olejů. Samozřejmě i vyjetý olej, převodový olej, hypoidní olej. Je to hořák, který má jeden ventilátor, perosalínský čerpadlo. Když se podíváte, tak nám to jde na minimum. Už to nejde dát, už to vypíná. Takže na minimum, a na minimum nám to takhle krásně hoří. A ten hořák umí ještě jednu věc, a to, že tady máme přestavěcí klapku u dvoupášťového hořáku a můžeme si štalovat primární a sekundární vzduch. Podívejte, takhle nám jde vzduch do primáru. To znamená, plamen je jemný, dlouhý,